Čau, já jsem Šety a vítám vás u dalšího tutoriálu pro Blender. Dneska se podíváme na to, jak nastavit HDRI. Come on. Co to vůbec je HDRI? HDRI jsou panoramaticky 360 stupňový obrázky s vysokým dynamickým rozsahem, který poskytují programu informace o okolí našeho asetu. Například pokud použijeme jakýkoliv lesklý materiál s vysokou odrazivostí, potřebujeme, aby ta scéna obsahovala informaci, co se má v tom objektu odrážet. A díky HDRI jsou naše asety uvěřitelnější a z fyzikálního hlediska i reálnější. V první řadě si nějaký HDRI stáhneme. Já jsem čerpal ze stránky polyhaven.com, kde jsou HDRI soubory k dispozici zdarma. A můžeme se vrhnout do Blenderu. V naší sekvenci nejdřív smažeme krychle klávesou Delete. Pomocí zkratky Shift A vytvoříme novou UV Sphere. Klikneme na ní pravým tlačítkem myši a zvolíme Shade Smooth, aby jsme měli jemnější přechod barev. Přepneme na záložku World a u Color zvolíme Environment Texture. Klikneme na Open a najdeme naše stažené HDRI soubory. Jeden si vybereme. Na první pohled se nic nestalo, dokud vpravo nahoře nepřepneme na Render Preview. Teď vidíme, že naše HDRI obklopuje objekt v 360 stupních. Klepneme na záložku materiálu a vytvoříme si nový. Jako Surface si zvolíme Glossy BSDF, abychom na naší kouli viděli odrazy prostředí. Pokud stížíme roughness na nulu, vidíme čistě vše, co koule odráží jako zrcadlo. Vpravo nahoře chytneme obraz a rozdělíme na dvě části. Vlevo nahoře pak u druhé části zvolíme okno Shader Editor. Nahoře místo Object nastavíme World, abychom mohli editovat materiály prostředí. Stiskneme klávesovou zkratku Shift A a v okně vyhledávání najdeme Texture Coordinate. Stejným způsobem nalezneme noc s názvem Mapping. U Texture Coordinates propojíme Generate s Vector, který je u nodu Mapping. Odsud propojíme Vector s vektorem u nodu našeho HDRI. Teď už můžeme libovolně měnit offset našeho pozadí a natočit si ho podle potřeby na všech osách. Tím máme HDRI pod kontrolou a jsme schopni si zvolit, která část obrázku ovlivňuje asset z jaký strany.